bude vlastně cviky nebo polohy, jak můžete posilovat břicho a co děláme jako v krasi, prostě nikam chodíme. A druhá půlka bude co, Aňo? Bude to, jako se budeme ukazovat různý obaly na mobil, co máme. Ano, vlastně jedna půlka bude moje a druhá bude Aňina. Takže vlastně můžeme jít rovnou na ty cviky. Takže první cvik bude co? První cvik je prkínko, vlastně je jo, prkínko. A ještě vám poradíme, kolik to tak můžete sekund držet. Tak jo, to prkínko můžete takže, 20 sekund. Jo, tak 20 sekund. Krát. Já vám to ukážu z boku, tady. Tak, 3, 2, 1, teď. Takhle držíme prostě 20 sekund. A musíme mít zatažený břicho. Zadek. Zadek a musíme jít na loktách. Takhle. A vlastně držíme na špičkách. Jo. Dobrý kolena, břicho. Můžeš pobavit ještě 20 sekund. Takže takhle, tohle je první cvik. A tohle můžete dělat každý den. Je to úplně v pohodě, že si prostě najdete minutu na to, aby se udělali tohle prkínko. A ještě to je jedno prkínko. Je to vlastně na... tohle je vlastně dopředu a tohle je dozadu. Taky na loktech, ale musíte to držet na... A takhle taky držíte. A potom ještě existuje takhle na bok. Jo. Se to dát? Jo. A v tomhle můžete ještě udělat, ano? Tohle můžete ještě udělat takhle švih třeba. Jo. Takže to jsou prkínka. A tady tohle taky tak já už vím další. A nesmíte si podpírat rukama záda. V tom se aj posilují záda, zadek i nohy. I břicho. Další cvik jsou sedlehy, určitě je znáte, že jeden vám přidrží nohy, ano? Vždycky jeden vám přidrží nohy, ano? Buď se na ně drží, anebo se na ně sedne a vždycky jdeme 20. Si lehne. 2, 3, 4, může jenom 10. Tak 10, 15. 7. 10, 15, no. 9, proč jsem za hlavou? 10. Musí být trochu za hlavou a musí být co nejvíc lokty vlastně takhle do boku. A další cvik je, no, jak se tomu říká takovýma tento? Jo, další cvik je tohle, to nás vlastně naučila tak paní trenérka. Je to na posilování tady to na... Tady těch. Svalu na břichu. Tak. Protože vždycky jsme takhle. No, takhle, a rozvalíme se. Ale... A nesmíte ty kolena takhle třeba takhle? Ano, vytočilo. Tím byste se ulívali. Ano. A protože... A teď to musíme zvednout zadkem. Položit a zase zvednout zadkem. Takže tohle je posilování taky na zadek. A ještě jsou zatahovačky. To si vlastně lehnete na břicho. Taky vám někdo položí, drží nohy. Vlastně jdete takhle. Tak vlastně držíte. Před čelem a jdete 15, 20 taky. Takže ještě taky dva cviky s tím, takže možná můžeme takový ty různý váhy. Ještě jeden cvik je, co nás taky naučila paní trenérka. Je to vlastně, že si taky lehnete na břicho a je to taková kolíbka. Zvednete ruce a nohy a teďka držíte 20 sekund. A musíte mít vlastně takhle do účka. Ano, do účka. No, úplně do účka takhle, a ne, ale... Kdybyste si lehnete a zvedne nohy, tak tím posilujete taky nohy. A i zady. A i zady, vlastně proto, i záda, protože musíte no, mít takhle je. Účku. Ještě je jeden cvik, který nás taky neudělá paní trenérka. Je to kobra. Je. Takhle. A tak. Vlastně. A teď si pustíte jednu ruku. A teď druhou. A je to vlastně to stejný. A tím posilujete vlastně břicho a záda. Břicho, záda, zadek, no. Takže ještě jeden cvik jsme si pro vás připravili. A je to, že si takhle dáte nohy a ještě i z toho mnoho švihových cvičení. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A tím vlastně taky posilujete nohy. Existuje to i v platce, nebo si roztáhnete nohy a raz do prostředí. A ještě takový pon. Raz, dva, tři, čtyři.
a zase na druhou stranu. Takže tohle jsou naše cviky a teď můžeme jít na ty obaly. Takže už tady máme nachystaný obaly. Už tady máme nachystaný obaly. Já mám 2, 4, 6, 8. A ty máš, Aďo? 2, 4, 6, 8. 8. Aďo má jeden na tablet a já mám teda všechny na tablet. Takže můžeme jít rovnou na to. Takže budeme se střídat. Jo, můžeme. Takže já začnu. Tady tenhle oval, my vám ho budeme takhle ukazovat vždycky zblízka. Takhle. To je s mandalama. Je to s mandalama, přesně tak. A teď já už nevím, z jaké země jsem si ho koupila. Nevíš, Aďo? Z Číny. Všechny jsou z Číny. Buď objednaný z Číny, nebo jsem si je koupila z Číny. AliExpress. Ano. Takže, Aďo, můžeš další. Tak. Další. No, jako. Tady mám takovej gelovej, růžovej, je to takovej prostě obyčejnej, takovej, můžete vidět, že se trošku takhle může. Laskne. No, laskne. Tak super, další, který se mi hrozně moc líbí, je s banánama, je hrozně hezký, je ale fakt tvrdý. Hrozně hezký. Je teda tvrdý, když si vezmete tady ten, tak on se dá takhle třeba obhýbat, jo, a tady ten je tvrdý, ten se nedá obhýbat. Ale je hrozně roztomilej, mám ho hrozně ráda. Je takhle s banánkama a je fakt hrozně roztomilej. Pak nám můžete do komentářů napsat, jaký obal se vám nejvíc líbil. Jo, jako další to mám takový hodně gumovej. Ten je takový tmavší než ale ten je hodně podobný, že? A jo, je teda hodně, ale je hodně, no, možná to neuvidíte, ale je trošku tmavší. Když se vezmete tady ten, tak vidíte, že tento se víc leskne. Tak. Tak, další, taky se mě hrozně líbí, je to takový ten, myslím, že to je reklama na nějaký takový ty lentilky čokoládový. M&M's. Jo, M&M's. Tohle je takový ten panáček. Je taky hrozně moc gumový. A je hrozně fakt prďácký takový. Fakt prďácký. Cool. Cool takový, hrozně roztomilý. Tak další, hrozně líbí. Další no. Mám takový taky obyčejný, tady to má takový černý a prostě je to takový obyčejný, prostě takový oval. Super, další taky se mě hrozně líbí. Je s takovýmhle medvídkem. S takovýmhle medvídkem. Kdybyste slyšeli nějaký divný zvuky, tak je to tím, že můj tačka teda seká trávu. Takže je to tady ten medvídek. Hrozně hezký, modrý. Já mám hrozně ráda vlastně modrou barvu. Jako je to asi trochu vidět, že nosím modrý trička, modrý ponožky. Já jsem taky skoro se jo, fakt se mě hrozně líbí modrá, takže asi je to proto. No. Další mám z Anglie, ten je takovej s maštičkou. Je taky tvrdý, jako. Takže ten, pak máme, pak mám. Tady tenhle, je to s kytičkou, je takový průhledný, a když se vlastně dáte takhle na telefon, tak ono to vlastně není vůbec vidět, že je tam takový ten gelový obal. Takže vlastně je vidět jenom ta barevná kytička. Taky hrozně elegantní, hezký. Tak, já to mám stejné jako Kája, akorát na čtverku. Je to úplně teda stejný. Jo, je to stejný. My v podstatě jsme skoro všude spolu, nebo jsme hodně velký kamošky. Vlastně nejlepší, takže si skoro všechno kupujeme stejný a máme skoro všechno stejný. Další je taky hrozně elegantní, ten se dělá hrozně často beru do divadla. K šatům třeba je takovejhle z... Prostě elegantně hrozně, patří to teda takhle. A je to takový šedo, černo, bílý, taky. Tak vypadá další to mám takový s brýlama, to jsou normálně sklíčka a tady jsou prostě kamínky. A je to teda taky Mickey, ten jsem měla předtím, teďka mám jiný, ale teďka mám, no, prostě vidíte, že je to sklíčka. Další je tady tenhle taky průhledný, ale vlastně růžový, který se mně zase tak moc nelíbí, ale koupila jsem si ho jenom tak třeba normálně na doma, prostě jenom tak na doma. Tak, další to mám ten takhle s ušima, ten nosím teďka, takže čau.
Takže já jsem fakt. Takže je prostě suprovej. Jo, a je prostě mám ušima. Další, za který si trošku stydím, ale musím vám to ukázat, je tady s tou Elzou. A s Anou. Koupila jsem si ho vlastně v Anglii, protože jsem byla ještě malá a pořád mám ten stejný telefon. Tak, další to mám takhle na obal, na tablet a je to prostě takový gumovej. Jo. Takže mám tady všechny tyto obaly. Hrozně se nám líbí. Já jsme si to nerozbili. Ne. A budeme moc rádi, když nám dáte like, určitě popřípadě komment, odběr či sdílení a my se na vás budeme těšit u dalšího videa. Čau!